Ahoj, děti! Můžu vás o něco poprosit? Pokud máte před sebou učebnici Matýskova matematika, otevřete ji, prosím, na straně označenou prázdným čtvercem a podívejte se na třetí cvičení. Já ho otevřu a vy už asi víte, na co se vás nyní zeptám. Hm? Jak pak zjistíte, nebo spíš kde zjistíte, co s tím cvičením máte dělat? Kdo to ví? Ten kdo to ví ukazuje na zadání. Takže si takové zadání nejdříve přečteme. Tak, máme tady piktogram knížky. Ten přečteme, přečti, ale pozor, tady je šipka od zhora dolů. Ve druhém cvičení byla šipka zleva doprava a taky tam byla takhle knížka. A četlo se to přečti řádek. No a co budeme čístečka, když je ta šipka od zhora dolů. Co to je? Víte to? Jestli ne, já vám napovím. Přečti sloupeček. No a když se dívám tady na Matýska, tak má zase záložku. Tak já si nevezmu záložku, ale vezmu si pravítko. Takhle, kdybych ho měl připravené, tak budu číst mhm. řádky. Ale Matýsek ho má takhle. Z hora dolu. tak já si ho přiložím k prvnímu sloupečku. Budeme číst, ale pozor, to není celé zadání. Ještě tady máme tu ručičku s těmi prsty, to znamená počítej. Tak, celé zadání přečteme. Přečti sloupeček, počítej. Tak, do na to, první sloupeček. Dvě tušky. Tři gumy. Jedny nůžky. Teďka vy. Prosím. Mhm. Hezky vám to šlo. A teďka se posuneme do druhého sloupečku a tam vám dám přednost. Takže nejdřív budete, nejdřív budete číst vy. A nyní já pro kontrolu. Jedno ořezávátko, tři štětce, dvě pastelky a klidně jste mohli přečíst dvě červené pastelky. Tak a podíváme se na třetí sloupeček. Já si myslím, že už to umíte, takže se do něj pustíte sami. Tak jdeme na to, čteme. A pro kontrolu ještě já. Tři míče, dva medvídci, jeden kočárek. Takže nyní jsme četli sloupečky a počítali jsme. No a mě napadá, co kdybyste si otočili svoji záložku a přidali si ještě jeden úkol. Aha, přesně tak jsem to myslel. Přečti řádek a počítej. Tak přečtěte ještě ty tři řádky a já si myslím, že už budete nejenom vědět, co to znamená řádek a sloupek, ale také budete vědět, jak se jmenují všechny potřeby, které potřebujete ve škole.